Mám praxi 18 let. Za tu dobu jsem vytvořil systém propojení reflexní terapie s prací s meridiánama. Je to jedinečná věc, kterou učím a dělám já, a budete moct se o ní něco dozvědět, po případě se naučit na mých kurzech. Naučíte se, jak rychle a jednoduše si uvolnit krční páteř. Naučíte se též, s čím krční páteř, se vším, čím souvisí, s kterýma zdravotníma potížema, jako je zrak, sluch, vysoký tlak a tak dále a tak dále. Jaký vztah orgánů má k psychice. Reflexní terapii můžete si řešit svoje potíže s pohybovým aparátem, můžete řešit emoční potíže, můžete řešit potíže s orgánama. Reflexní terapie je nejlevnější léčba, která je, pokud si ji budete dělat sami pro sebe.